Než se pustíme do samotné malby s akrylem, ještě tu máme jeden díl k pomůckám, které budete potřebovat, aby se vám pohodlně malovalo a tvořilo. Ke kvalitním akrylovým barvám budete potřebovat nádobu s čistou vodou, papírové ubrousky, paletu a štětce. Kelímek na vodu stačí menší, vody není třeba mnoho a v průběhu malby ji můžete měnit za čistou dle potřeby. Vodu máme hlavně na vymývání štětců od barvy. Akrylová barva rychle schne a je tedy nutné udržovat štětce stále čisté. Kelímek by měl mít širší dno, aby se lehce nepřevrátil a neměl by být moc vysoký, aby se vám štětce dobře vymývaly. Ideální jsou ty, které jsou pogumované, jsou více stabilní. Ubrousky pak stačí obyčejné papírové, respektive kuchyňské papírové utěrky jsou úplně ideální. Nejlépe sají vodu a mohou se použít opakovaně po jejich uschnutí. Co se týče palety, tak zde je více možností a jen na vás, co vám bude vyhovovat nejlépe. Tady je pár tipů. Pokud chcete malovat nějakou rychlou věc nebo tvořit s dětmi, úplně vám postačí papírový talířek. Z něj se barvy dobře nabírají a nemusíte si lámat hlavu s jeho čištěním. Můžete také použít plastovou paletu z dolíčky, kde je výhoda, že tam můžete kápnout vodu a barvy tak rychle nezaschnou. Populární je i klasická dřevěná paleta, na které ovšem barva nejrychleji zaschne a nepůjde umýt. Na dřevěnou paletu se dá ale navléct plastová košelka na dokumenty, kterou pak jednoduše vyhodíte a paleta zůstane čistá. Také se dá použít paleta keramická či obyčejná skleněná destička. Já osobně používám takzvanou mokrou paletu, protože maluji x hodin. Na mokrou paletu potřebujete nádobu s větším dnem, kam dáte papírové ubrousky, které namočíte vodou. Přes mokré ubrousky následně dáte pečící papír, který se ve vodě nerozmočí, přesto barvám dopřeje potřebnou vlhkost, aby neuschly. K malbě potřebujete samozřejmě také štětce. Mít kvalitní štětce je stejně důležité, jako mít kvalitní barvy. Je dobré mít více druhů štětců, každým se dá udělat jiný efekt a mohou vám pomoci vytvořit opravdu vydařené dílo. Na akrylovou malbu úplně stačí štětce se syntetickým vlasem. Není třeba kupovat drahé štětce se zvířecími chlupy. Je důležité, aby štětce držely tvar, netřepily se, byly dostatečně pevné a držely špičku. V příštím díle už začneme malovat a postupně si ukážeme různé akrylové techniky.